Tak, dobrý den, my vás, je to dobře slyšet, nebo s tím chceme něco dělat? Míň na hlas? Že? To křičí. Já se moc slyším. A jak to uděláme? Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Je to furt nějak moc na hlas? Furt je to moc na hlas. Jo, to je furt stejný? A teď? Ty s tím neděláš. Teď? Takhle? Takhle to zvládnete, tak když tak ještě křičte, to můžeme, jako, jak je vidět, plynule měnit, jak budete potřebovat. Takže já bych vás ráda přivítala na čtvrté besedě tady z toho cyklu. Máme tady další veganskou maminku, Katku. Každý z našich hostů měl takový svý typický téma, což je zajímavý. Jo? Každý z rodičů řeší víc něco jiného, podle toho, jaký má dítě věk, nebo prostě podle životní situace. Katka dneska má taky hromadu svých typických témat. Takže my si postupně projdeme to, jak ona sama procházela veganským těhotenstvím, veganským kojením, veganskými příkrmy malého dítěte, ale projdeme i jiný téma, než jenom to, co je vyloženě kolem dětí. Katka sportuje, Katka vystudovala výživové poradenství a Katka vydala veganskou kuchařku výbornou. Takže tohle všechno bychom chtěli částečně pokrýt. A dneska bude to beseda výjimečná v tom, že my zatím zvykneme vždycky to jídlo jako tak jako přeskákat tu výživu, že si to oni ty lidi nějak najdou a že to asi, pokud vyloženě to nejsou jako veganští rodiče s malým dítětem, tak to asi to obecenstvo nebude moc zajímat, si říkáme. A dneska toho chceme opravdu jako pořádně využít, že tady máme člověka, který prostě vegansky se stravoval tady v tom životním období. A tak bychom si chtěli té výživě maličko víc věnovat. Nebude to nic vědeckého ani nic nutného, ale přesto tak půlka bude o jídle. Takže pokud by to bylo super nudné pro někoho, můžete se jít projít a vrátit se až na tu pasáž o tom sportu třeba, nebo tak něco. Katka, teď už bude mluvit hlavně Katka. Katka nám popovídá, jak přišla k veganství třeba. Takže ahoj. Slyšíte mě? Mluvím do toho dobře. Že jsem řekla mluvit na mikrofon. Takže já se jmenuji Katka, je mi 33 let. Přijela jsem dneska s dcerkou Nikolkou, tý je jeden rok, a s ním mužem. Veganka jsem od května 2013 a možná je to právě dneska dva roky, já nevím, ale bylo to někde za půlce května, prostě se mi stalo, že jsem se stala veganka. Z klasického masojedlíka. Maso jsem jedla prostě vždycky od malička, nikdy jsem nepřemýšlela moc nad tím, odkud to pochází. A teprve v těch asi na 30 letech mě prostě najednou došlo, že já mám hrozně ráda zvířata taky od malička. A nikdy jsem se to jako nespojila s tím, že mít rád zvířata a prostě nejíst je, nebo jíst je, že to nejde moc dohromady. A teprve v těch 31 letech jsem na tom začala jako uvažovat tak, že v podstatě, že to, že my nějaký zvíře nazveme, že je hospodářský nebo že je najdlo, takže to vlastně nějak nesnižuje utrpení toho zvířete, který vlastně ono zažívá na jatkách, zažívá ve velkochovech. A když jsem na to začala koukat, tak hned najednou přišlo úplně jako divný prostě ty zvířata jíst. Takže takhle ze mě na den jsem se rozhodla, že teda jíst nebudu. A to jsem se stala vegetariánkou. To bylo 9. května, to si pamatuju přesně na den. A pak jsem viděla pár dokumentů, na který jsem koukala z toho důvodu, abych si jako utvrdila, že dělám dobře, že vlastně jako se dějou ty hrůzy a že já se na to nechci podílet a že teda si řeknu, no, tak jsem prostě dobrá, jakože nevím. A stalo se spíš jako pravý opak, protože najednou mi to vegetariánství přestalo dávat úplně nějaký ten smysl, který jsem myslela, že má. Protože z těch videí bylo prostě vidět, že vlastně ten mléčný a mléčný průmysl, který na tom je ještě mnohem víc krutý než ten mléčný. Takže jsem, ale jako ještě jsem jako vůbec mě nenapadla to myšlenka, že bych jako mohla být třeba vegany. Prostě přišlo úplně jako ujetí, jsem dělala úplně jako mlíka a hlavěc a tak. A tak jsem ani ne tak chuťově, jakože jsem si prostě myslela, že to fakt potřebuje. A tak jsem začala hledat jako na internetu, jak aspoň teda část jako těch živočišných bílkovin a živočišných produktů prostě snížit ve stravě. A když jsem tak jako googlila a hledala v knížkách a na internetu, tak mě prostě došlo, že tak to nějak prostě to. Jo? Já jsem mluvila celou dobu ne na mikrofon. Ne, mluvila jsem nikomu, ale to jo, dobrý. A teď nevím, kde se skončila.
Začala jsem se hledat informace o tom, jak vlastně snížit ve stravě množství. Jako nechtěla jsem úplně jako to znamenat, ale jak snížit aspoň to množství živočišních produktů. A když jsem tak prostě hledala ty informace, tak jsem zjistila, že naopak jako veganství je poměrně zdravá a úplně plnohodnotná jako forma vegetariánství. To jsem zkusila pár receptů, prostě četla jsem o vrcholových veganských sportovcích a prostě všechny výmluvy jako najednou padly prostě veganství. Jo. Takže to bylo. Tak no a docela brzo do toho, ty se spomínám hrozně na hlas, že já musím, možná ten trik je v tomhle tom, takhle. Teď je to dobrý. Tak a hodně brzo jsi otěhotněla vlastně, že? Co jsi přišla na veganskou stravu, pokud vím, to byla taková rychlovka všecko. Takže možná bychom si poslechli, jak se to podařilo. A zároveň samozřejmě těhotenství manžel někde vzadu se tváří, že to vůbec nesouvisí nějak, ale ten má na starosti už teď malou. Takže veganské těhotenství je téma, který ještě není taky úplně prozkoumaný a když jsou ty různé diskuze na Facebooku, tak je vidět, že by lidi chtěli slyšet jako já. Takže my bychom si možná poslechli, jak se ti to dařilo a zároveň možná i tu teorii, jestli máš nějaký rady prostě teoreticky, na co si dávat pozor nebo nedávat pozor, nebo jak. A jak to tak probíhalo, všecko. Tak já bych strašně ráda řekla, že se mě podařilo být celý těhotenství veganka, no, tak to úplně nebylo, ale byly to jen takový, prostě první trimestr se mi úplně nepovedl. Bylo to spíš jako o tom strachu, protože jsem byla veganka krátce a neznala jsem jako spoustu vychytávek a věcí. Ale k tomu se dostanu. A já když jsem jako přešla na rostlinnou stravu, tak jsem si říkala, že ok, jako je mi na tom dobře, ale když náhodou otěhotněla, tak určitě začnu jíst maso a těch 9 měsíců prostě budu jíst maso a pak zase vypustím. To byl takový můj plán. A nám se totiž jako nedařilo hrozně dlouho otěhotnět, asi 4 roky jsme se snažili o miminko a z toho jsem teda 3x otěhotněla, nikdy se to neudrželo, to miminko vždycky během první 2 měsíců jakože odešlo. Takže mě ani nějak jako jsem neuvažovala nad tím, jako, že se fakt jako jednou stane, že opravdu jako budu těhotná prostě dlouho. A ono se to stalo. A stalo se to asi 2 měsíce potom, co jsem byla veganka. A najednou mě přišlo jako by divný prostě po tom všem, co jsem viděla, co se prostě děje a co jsem zjistila, jak mi dobře bez masa, tak najednou bylo jako hrozně divný, jako začít to maso jíst, tak mi vlastně přišlo jako, jako něco, co bych jako musela navíc ještě dělat, abych jako měla pocit, že to je zdravý. Takže jsem zase zapadla jako do knížek a začala jsem prostě hledat informace o tom, jak prostě jíst vegansky v těhotenství. A hrozně mě pomohla knížka Průvodce začínajícího vegetariána. Už ji bohužel moc jako nemají v knihkupectví, takže jako pokud ji někdo chcete, tak opravdu je potřeba popátrat trošku. A pak mě hodně pomohla skupina Malý vegetarián na Facebooku, kterou založila Jitka, protože tam najednou zjistíte, že těch veganských mamin je strašně moc, že do té doby prostě, než se s nima spojíte na tom Facebooku, tak máte pocit, že v tom jste sami. A že vám vlastně jako nikdo nepomůže a všichni na vás koukají prostě jak na exota, jako když si nedáváte prostě ty párky, že na tlačenku, prostě těhotenství a že to mimo hodně šíjíte. Takže tyhle ty zdroje mi hodně pomohly. A 3 dny jsem myslela, že jsem opravdu ležela v knížkách a od rána do večera prostě vypisovala informace. Tenkrát ještě neexistovala ta brožurka od nesehnutí, kterou asi znáte, kde to je všechno krásně jako popsané. Takže ty informace jsem si vyhledávala sama, až jsem nakonec zjistila, že to vlastně není nic těžkého, že jde jenom o to si pohlídat pár prostě živin a jinak, že vlastně ta veganská strava vám dá všechno úplně prostě v pohodě bez nějakého zvláštního hlídání. Udělala jsem si plán a 2 dny na to mě začalo být prostě špatně a celý 3 měsíce jsem trpěla nevolnostma, takže celý plán prostě se mohla vyhodit. A prostě jediné, co jsem do sebe dostala, byly banány a hroznový víno. Takže prostě jako jsem najednou měla jako stres, jakože teda opravdu prostě to miminu to nedostává, protože tu stravu, že jo, teď jsem prostě věděla, co to musím sníst a že do sebe nic nedostanu. A můj muž vlastně v tu dobu byl, nebo je vegetarián. A tak prostě, když se stalo, že mě náhodou prostě jednou za 3 dny zavonil ten sýr u mě na talíře, tak jsem se ho prostě jako vzala, protože a bylo to víceméně jako ze strachu, vlastně hlavně.
A dneska vím, že bych to třeba řešila rostlinnými proteiny nebo takovými věcmi, doplňky stravy, že jsou prostě kvalitní veganský. Tenkrát prostě jsem byla veganka 2-3 měsíce a prostě nevěděla jsem o těch věcech, takže dneska bych to řešila jinak, tenkrát jsem to řešila prostě sírem. Tak, ve 12. týdnu někdy ty nemalosti potom přišly, takže pohoda, no. Takže pak jsem se vrátila k tomu plánu, který jsem měla, hodně luštiny, obiloviny, semínka, oříchy, prostě pestrá strava, ovoce, zelenina, hodně teda listová zelenina a celý druhý trimestr úplně pohoda jako strava a potom ve třetím trimestru, jak už jako je to břicho velký, jako mě nedotlačí na žaludek a na orgány a tak, že najednou zase jsem do sebe toho moc nedostala. Na tom už jsem právě viděla o těch rostlinných proteinech, že jsem si pořídila rýžový, konopný a hrachový a tak jsem to střídala. A dobrý, nevím, jestli chceš něco blíž třeba ty výživy, nebo... Já mám, jako moje myšlenka, co se týče těhotenství vždycky je, že na jednu stranu by si jako každá maminka měla něco nastudovat. Ať už prostě se stravuje úplně jakkoliv, tak je to specifický období. To je jako ta jedna informace, že jedno jestli je veganka, nebo jestli je vegetariánka, nebo jestli jí maso, že stejně by si jako měla něco přečíst. To si vlastně myslím i o dětské stravě. Že by stejně si měli ty rodiče něco přečíst, že to má svý specifika. Ale potom na druhou stranu mám takový pocit, že je dobrý, vlastně ta moje rada je, že nic moc neřešíte. Že stejně jako kdyby to miminko, pokud teda fakt jako nežijeme v Africe a i v Africe ty miminka jako jsou donošený a narodí se, takže vlastně pokud jíte dobře, že základ je jíst dobře už jako před těhotenstvím, tak pak víceméně nemusíte nic měnit. Že to není zase tak speciální období, abyste něco museli dělat jinak. A to je tak jako jediné, co mě vždycky napadá, že jako se jako nemusíte striktně měnit, určitě jako nevím, jestli se mnou Katka souhlasí, nebo vám nedává pozor, to nevadí, že nemusíte striktně měnit svůj jídelníček na těhotenství. Vy byste měli jíst dobře celou dobu a potom si ho vlastně můžete takový dobrý jako nechat. Přesto je takových pár věcí, které se v těhotenství vypichujou a na které se jakože dává pozor. Tak jestli tyhle ty chceš třeba zmínit, ale to se prosím vás neváže k veganskému těhotenství, to se váže k těhotenství jako takovým. No, já jsem teda hlavně jakoby vycházela z toho, co vlastně není jakoby hodně zastoupeno v těch potravinách. Prostě ne, to, co je vlastně živočišné a není úplně, jako nenajdeme úplně v každé veganské potravině. Takže jsem se zaměřila hlavně na živiny, jako jsou bílkoviny, vápník a železo a omega-3 masné kyseliny. Takže to byly jakoby věci, na které jsem si dávala pozor a znamenalo to některé prostě speciální věci, opravdu do toho jídelníčku zařadit pravidelně. A určitě to byl na omega-3 masné kyseliny lněný olej. Toho jsem jedla asi 1 až 2 lžičky denně, myslím si, že 2 lžičky denně. A docela hodně jako na internetu se dočtete, že ten lněný olej je jako vhodný až v pozdějších fázích těhotenství, tak jsem to konzultovala ještě s lektorem na výživový poradenství, co jsem dělala kurz, tak mi řekl, že ty 2 lžičky jsou úplně v pohodě, jako že to jako se nemá co stát. Takže jsem to řešila lněným olejem. Co se týče máku tak, nebo vápníku, tak asi nejlíp je zastoupen vlastně v máku, z těch veganských potravin. Já jsem to tušila. No, takže v máku, takže hodně makové mléko, nebo mák do kaši ráno a tak, potom čia semínkách, hodně jsem byla obohacená rostlinná mléka a nevím co ještě, jo, listová zelenina, tam toho vápníku najdete taky hodně, takže to byly takové věci, které jsem fakt jako měla hodně často v té stravě, mák, čia semínka, obohacený mléko rostlinný. A potom železo. Tady se přiznám, že jsem se jako úplně nevěřila, protože to železo jako dokážu dát z té rostlinní stravy, takže jsem se snažila ze stravy, ještě jsem teda brala doplněk z přírodních železa. No, tenkrát to byl nějaký doplněk prostě z lékárny, dneska třeba vím, že chlorela, když si dáte 2 lžičky prášku chlorely, tak vám to dodá asi 21 mg železa, takže dneska bych to zase řešila asi spíš tak. No ale zase s tím železem to je tak, že se vlastně hlídá u všech těhotných a jako velký procento těhotných obecně má prostě s železem problém. Takže to je takový...
A měla jsi jako i třeba, jak ti vycházely výsledky? Oni se hlavně těhotný furt docela dobře hlídají, takže se tam taky jako není potřeba ničeho bát, takže jako to vám furt berou ty krve a čeho se směješ? Já jsem se teďka vzpomněla, jak jsem si furt jako hlídala ta železa, tak mě potom prasknul koutek u pusy, tak jsem hnedka běžela jako na kvědu, jak mi udělají prostě jako testy na železo, že mám určitě málo železa, tak na mě koukala jako jak na blázna. Ale to železo vyšlo v pohodě, bylo jakože na spodní hranici normy, ale bylo to v pořádku. Pak po porodu vlastně dělají testy, tak tam taky to bylo úplně v pořádku. A teď jsem ještě měla první testy nějak po 8 měsících po porodu a taky úplně v pohodě. Takže a doplněk neberu žádný. Takže to máme za sebou těhotenství. Možná skákat třeba, máme sportovkyni tady. Možná, kdyby vás napadaly jako teď konkrétně dotazy k těhotenství někoho teď při tom vyprávění, tak klidně můžete zvedat ruce nebo... No? Já jsem se chtěla zeptat, Judika. Jo, ještě krát. Já jsem se chtěla zeptat, jaká to reagovala tvůj gynekolog, když se tam nastoupila, že jsi těhotná novinka a vegánka. No, já jsem mu to říkala, já jsem se ho i ptala, protože jsme řešili předtím ty tři nepodařené těhotenství, takže jsem nějakou protekci u mě, jak už mě znal. A on jako na to nic moc neříkal. On říkal, že jako z toho nemá jako radost, že tam jako nenajdu ty plnohodnotné bílkoviny, že jo, tak my to jsme zvykli. Ale jakože já si vezmu vitamíny, až to bude dobrý, takže to nějak nehrotilo. No. A teď teda jako se podařil porod a přicházíme do jako druhý hodně zajímavý fáze výživově a to je to období kojení, kterou já považuji třeba za mnohem důležitější nebo minimálně stejně důležitou jako to těhotenství. Tam je jako hodně potřeba mít takový ten jídelníček nadupaný. Takže ke kojení. A tady možná ještě na úvod bych chtěla říct, to je jako velký téma. Často se řeší, co by ty veganky dělaly, kdyby neměly to mlíko. To je takový jako první dotaz, protože ta naše společnost je taková navyklá, že prostě mlíko nemá každý. Jo? To je jako buď se ženě jako poštěstí, nebo se jí taky jako nepoštěstí. Takže kdykoliv se objeví tyhle ty dotazy, jako co budu dělat, když nebude mlíko, tak já říkám, bude mlíko, jako. Protože ve skutečnosti opravdu to procento těch žen, který fakt nemůžou jako kojit, je nízoučký. Je mnohem menší než to procento těch žen, který fakt dneska nekojí. To znamená, že podpora kojení za každou cenu, opravdu se jsou známy případy, kdy se rozkojí prostě žena, která nebyla nikdy těhotná, když adoptuje dítě. Až tak je to jako možný vyvolat. A zatím se teda musím zaklepat, potkala veganky, který kojili dobře a kojili dlouho a nemuseli tam ten problém řešit. A říkám si, jestli to právě není tím, že měli opravdu silnou motivaci kojit. Jo, že tam nebylo takový to, že okamžitě namíchám nějaký umělej sunar prostě. Takže já bych chtěla poradit, kohokoliv napadne, že bude mít problém s kojením, aby se opravdu jako obrátil, dneska už je liga laktačních poradkyň, na internetu zavolal 3, 4, poradil se, zkoušel. Dají se ty problémy řešit a nešáhal hnedka po těch náhražkách. A co tvoje kojení? No, kojení, no. No, ještě než jsem jako porodila, že, tak jsem si plánovala, jak budu kojit strašně dlouho a teďka jsem četla všechny ty oslavní jako ódy na kojení a pak jsem to teda pak nechápala, protože u mě kojení bylo docela jako taková nešťastná záležitost, fakt jsem docela trpěla. A bylo to asi první 2 měsíce a fakt jako nebejt veganka, tak já už opravdu od 6 nedělí bych prostě dávala umělou výživu a vůbec jako bych se o to nestarala, bylo by mě to asi jedno. Protože prostě nějak toho mlíka úplně moc jako nebylo, Niky měla hodně hlad a mě to bolelo a od rána do večera prostě byla jako přisátá, že jo, a prostě jsme snažili se kojit, v noci jsem každý 2-3 hodiny odsávala, abych ji pak mohla dávat lahvičku. A takhle jsme to prostě táhli, já proto jsem jako čekala, že se to rozjede, zkoušela jsem kojící čaje, nosila jsem šátku, laktační poradkyně u nás byla různý bylinky, homeopatika a vždycky třeba homeopatika pomohly tak na 2-3 dny a pak se to zase jako ustálilo, takže to bych se nedoplatila, kdybych to měla jako držet takhle, říkám to asi ne. Jediné, co mě teda jakože docela fakt pomáhalo, ale nebylo to na to, abych jako
byla s tím kojením jako spokojená, já i Niky, tak byla pískavice řecké seno, takže doporučuji zase pohledat na internetu, protože to ne úplně všude mají, fakt jsem to neměla dlouho sehnat a nakonec to byla jediná bylina, která mě tak jako trošku pomohla a držela to. Ale prostě furt to bylo takový, no s tím odsáváním se to jako dalo, jo. Nikča jako přibývala tak nějak na spodní hranici normy, takže ještě doktorka ani nedoporučovala začínat s umělým mlíkem, nebo ani to pro mě nebyla jako moc varianta. A tak jsme to furt jako zkoušeli, furt to odsávání, ale prostě po dvou měsících už jsem byla tak vyšťavená, jsem říkala, tak na to prostě nejde, musím něco jako udělat. Tak jsem nad tím začala přemýšlet a došlo mi, že vlastně když jsme někde jako 2-3 dny mimo domov, tak najednou to kojení jako dobrý a doma to prostě dobrý není. Tak jsem začala pátrat po tom, jako co se děje. A pak mi došlo, že já když jsem s ní jako mimo domov, tak spí u mě v posteli. Že vlastně na sebe netaháme postýlku, tak jsem si říkala, to je zajímavý. A tak jsme doma udělali nějaké organizační změny, aby postel byla v rohu, aby to bylo vlastně bezpečný pro všechny. A Nejčas začala spát s náma v posteli a do 3 dnů prostě bylo mlíka a do dneška. 13. měsíc pořád kojím a úplně v pohodě. Takže to bylo tím, no. Takže prostě moje rada je, asi to nepomůže u každého, ale moje rada je prostě zkoušet všechno, co se dozvíte a ono to prostě zabere určitě. Kojím pořád, no. A doufám, že budu. Do těch dvou let minimálně bych určitě chtěla. No, takže to byl takový krásný příběh, jak přesně tohle ilustruje to, že někdy stačí maličkost, která zabraňuje tomu kojení. Jo, jako třeba tady to bylo prostě to spaní s váma. Jo, někdy já jsem slyšela o příběhu, kdy prostě žena přestala používat voňavku. A miminko začalo prostě najednou být, protože mu prostě začalo cítit tu svou mámu. Jo, a jo, nebo kolikrát je to prostě způsob, většinou to bývá třeba způsob přisátí, to stačí, když poradí prostě při jedné návštěvě někdo a najednou to jde. Takže tam je potřeba samozřejmě, na každého může být něco jiného, ale je dobrý prostě si s tím opravdu jako pohrát a zasnažit se to vyřešit. No. A když už si to vezmeš, já už ti to nechám. A výživa, no, výživa při kojení. Tak já jsem jenom ještě chtěla doplnit, že, no, teď jsem to zapomněla. Tak tak to nevadí, tak výživa při kojení. Jak říkala Jitka, tak prostě to kojení najednou, já jsem se celou dobu těšila, jak to dítě se jako narodí a najednou jako to budu moc jako přestat hlídat a budu si moc jít zase, co chci. Mně došlo, že to tak není, že vlastně to dítě dá, to jediné, na čem ono vlastně roste a prospívá, to jediné, co do sebe ono dostává, tak je to vaše mlíko prostě. Takže furt jako tam musí být ty živiny a to mlíko prostě musí být jako dobrý a musí být hodně. A tak jsem to, no a teď je to ještě jakoby těžší v tom, že se říká, zase to jsou názory, já nevím, třeba u někoho to tak je. Ale teď vás všichni straší, jak prostě nesmíte jíst zelí, jak nesmíte jíst kapustu, nesmíte jíst květák, nesmíte jíst luštěniny a pozor na čerstvý pečivo a všechno. A vždycky se dozvíte, jako, že musíte jíst hlavně jako pestře, hlavně všechno. A pak je po tím jako výčet, co nesmíte a nejenom prostě zjistíte, že můžete jenom 2 dny starý chleba. Jako. Takže to je takový jako stresující a moje rada je, úplně se na to vykašlete, vůbec to nečtěte a zkoušejte sami, co vám dělá nebo nedělá dobře. Já jsem to řešila v 6 nedělí, to prý ještě ty miminka jako mají problém třeba přijímat všechno v tom líku, ale po 6 nedělí jsem opravdu začala zařazovat třeba čočku, fazole, pak jsem jako postupně teda jako přeostřovala tu zeleninu, cibule, česnek a úplně všechno v pohodě, čili všechno můžu jíst, vůbec to jako neřeším. Jediné, co teda jako jsem měla vypozorovat, že nedělá dobře, to bylo zelí, tak to byla jediná potravina, kterou jsem vynechala. A jinak, co se týče živin, tak asi pořád je v tom, jako na co jste byli zvyklí v tom těhotenství. No. To, že když se to nastudujete v tom těhotenství, tak v tom prostě jenom pokračujete. A já myslím, že to je taková jako výzva, že mě to prostě naučilo jíst dobře. Takže teď se neumím jako představit najednou, že bych jako měla začít jíst nějaké jako buchty z bílý mouky a tak. Jakože jsem se naučila jako používat potraviny, které jsou nějak nadupané, jako živinama, semínka, ořechy, celozrnná mouka, tyhle věci. Oni vlastně všechny tyhle ty období, ať už se bavíme o těhotenství, kojení, anebo dětské stravě, anebo sportovní stravě mi přijde, že mají takového společného jmenovatele a to je ta nadoupaná strava. Že vy si nemůžete dost dobře jako dovolit nadspat si žaludek něčím prázdným, než kvůli jako jedovatým, ale prostě prázdnýma jako kaloriema, který jo, vy tam potřebujete tolik jako minerálů a tolik dobrých tuků a tolik, jako, tolik dobrých bílkovin. Ve všech těch obdobích vlastně
že by to byla hrozná škoda jíst něco, co vám jako nic nedá. Poslední fáze, ve které se budeme bavit o jídle, je přikrmování dětí. Pro lidi, kteří se ještě úplně nepřiblížili k dětem, tak přikrmování to je ta doba, kdy děti přestanou být plně na mléce a začnou jíst normální jídlo. Říká se, že se k tomu mléku přikrmují. V současné době se doporučuje půl roku plně kojit a od půl roku začínáte pomaličku přikrmovat. Ale zase je to úplně individuální. Jsou maminky, které jsou schopné plně kojit do 8 měsíců a miminko má všecko, co potřebuje. A jsou děti, které na roce jedí jak dospělí. Takže si můžete představit jakýkoliv jako rozsah prostě v téhle škále. Tam se můžete trefit a může to být moc individuální, jak se to dělá. Není žádný jeden předpis. Tak my si poslechneme, jak se přikrmovala Nikča. No, Nikča je právě ten případ, jakože v jednom roce jí jako dospělý člověk, takže už prostě vařím jako regulárně jako 3 porce pro nás 3, takže to odpověděl, nikdo nic nezbyt. Jako. Vždycky jako varuje, že jako ty maminky nemají dojídat po dětech, jinak budou tloustnout, tak to se mi ještě jako nestalo, že bych měla něco dojídat. A já jsem začala přikrmovat v 5,5 měsících, protože už jsem viděla, že prostě jako sahá po tom jídle a hrozně jí to zajímá, takže jsem začala s mrkvičkou. A zhruba měsíc jako jsme jeli na jednom příkrmu denně a vždycky to byla nějaká mixovaná zelenina a pak jsem různě střídala jako ty druhy. Bylo to hlavně jako mrkev, celer, petržel. To bylo na zimu, takže to byla ta kořenová zelenina, protože se snažíme jíst hodně lokálně, takže tyhle ty věci, potřeba červená řepa a tak, takhle to začalo. Pak asi za měsíc jsem přidala obiloviny a krátce na to je ovoce. To ovoce jsem nechtěla moc zařazovat kvůli tomu, aby si nezvykala na sladkou chuť, aby fakt jí chutnalo všechno. A z těch obilovin, hlavně obiloviny, které jsou bohaté na železo, to znamená jáhly, ginoa, amarant, rýže. A taky jsem to pak jsem to různě kombinovala s tou zeleninou, takže to bylo celá se, že jsem jako pestrý, že vždycky to měla nějak smíchaný dohromady. A už jsem začala dávat 2 jídla denně, takže ráno měla mlíko, a mateřský a na oběd měla vždycky nějakou obilovinu se zeleninou a večer třeba jenom zeleninu. A takhle to. A postupně jsem jako přidávala jídla. Pak jsem přidala ráno ovoce a v 8. měsíci jsem začala dávat luštěniny. Přidala jsem obiloviny, které obsahují lepek, ale ne nějak hodně, jenom prostě dostala třeba ovesnou kaši nebo kroupy jsem přidala. A ta pohlámku potom. Petra bezlepková, ale ona by si taky neměla úplně od toho 6. měsíce, takže jsem začala v 8. A postupně i potom semínka, hodně ovoce už a jako fakt od toho 10. měsíce už jako měla regulárně prostě 4-5 jídel denně. Takový příklad, čemu říkám, že teďka třeba? Teďka ten režim, teď už vlastně po té dospělácké stravy se to liší v tom, že ji nechce dávat jako často úplně takový ty potraviny, jako je tofu, seitan nebo tyhle věci. A nesolím a nedávám jí ostrý koření, jinak vlastně to, co my. Takže já vařím prostě takový jako nesolený, nekořeněný jídla, nám to potom ukořením a Nikča to vlastně dám to v pohodě. Bez koření a teďka teda začínáme většinou buď to obilnou kaší nebo ovocem. A tam nasypu vždycky nějaký semínka, teď už třeba konopný protein dávám trošku. Tahiny, pastu, mandlový máslo od toho roku, co ještě třeba karopí tam dám, ať jakoby obohatím zase ty chutě, ať to nemá pořád stejný. Jinak ještě takhle úplně ráno má jako kojení, takže ona snídá nebo to jídlo je až někdy 9 hodin. Potom oběd máme tak trošku podle základu makrobiotiky, takže kombinuju luštěninu, obilninu, tepelně upravenou zeleninu a dávám trochu čerstvý zeleniny. A pak různě jako celý odpoledne i potom to má furt něco v ruce, takže ovoce nebo zeleninu, nebo křupky, nebo sušenky, někdy teda bílej rohlík, to je taková naše jako takový výstřel, trošku z té zdravé stravy, ale mě vždycky zabaví. A večer už potom třeba jenom zeleninu, nebo my si dáváme většinou nějaký jako jídlo bohatý na bílkoviny a tomu zeleninu večer, takže ona dostane tu zeleninu a trošku třeba z toho našeho tofu nebo ryby, i teďka jí dávám. A nebo to, co jí zbylo od oběda, takže zase uštění neobilniny. Tak to takhle jako jdeme a dobrý. Prospívá, je zdravá, 11 kg v roce.
No, my bychom uzavřeli papací část dětskou, pokud nejsou dotazy nějaký konkrétní. Napadlo vás něco? Nebo miminkovský? Myslíte u dítěte? Během těhotenství to bylo právě tím, že jsem jedla zvýšený množství těch omega-3 mastných kyselin a ono, když máte jakoby dostatek ALA, tak z toho se potom vyrábí tělo vlastně to DHA. Nebo takhle mi to aspoň teda potvrdil ten lektor. No. Ale dá se určitě použít, pokud si nejste jistý, tak myslím, že existuje doplněk, které je z mastných řas a tam asi to DHA je obsahované. Vlastně. Teďka přemýšlím, že to jako pořídím domů a že třeba jako Nikča dostává právě už hněný olej, ale že třeba přemýšlím, že občas jí to doplním jako ten doplněk z mořských řas. No. Zatím ještě teda ne, ale tam to v plánu. Teď přichází ten sport. Já jsem se s Katkou úplně jenom na sekundu sešla a ona mi tvrdila, a pak jsme si jednou psali, a ona vždycky, když chci mluvit o sportě, tak to uvede tím, že ale ona vůbec jako není sportovkyně. Jo? Takže tohle je člověk, který po porodu běhá půl maratony a ona vlastně vůbec nesportuje. Takže prosím vás, Katka sportuje, nevěřte jí to. Takže já bych si možná dala ten vývoj toho, jak toho sportu a toho, jak do toho zasáhla ta výživa, jak do toho zasáhlo to těhotenství. A to období potom, protože ty jsi začala hodně brzo potom taky trénovat, že? Takže to nám tak popovídej celý, a ti do toho neskáču. No, já jsem byla vždycky jako sportovně založená, já jsem se ráda šla s kamarádama zajet na kole, nebo jsem si šla třeba jako zaběhat, nebo zimu jsem vždycky trávala na horách, ale nikdy jako nic, co bych dělala nějak prostě pravidelně, já dvakrát týdně chodila jako trénovat a tam bušila prostě, tak to nikdy nebylo. Až potom, co jsem potkala muže, tak jsem přišla vlastně ke sportovnímu lezení a to mě hrozně chytlo, takže jsem pak trávila veškerý volný čas prostě na stěně nebo na skalách. A to mě přivedlo jako k tomu fakt jako pravidelnému sportování, že jsem jako mohla říct, jo, prostě ani co dělám. A pak jsem krátce na to začala běhat. A to asi bylo z toho důvodu, že tak jako všichni kolem mě tvrdili, jak je běhání super a všichni se hlásili jako na maratony a tak, tak mě zajímalo, co na tom tak vidějí. A to mě taky chytlo, takže jsem začala pravidelně běhat a asi rok na to jsem si zaběhla první půlmaraton. Tenkrát to byla pro mě taková jako meta, jako hrozný cíl, to jako aspoň dát a nebejt poslední. A bylo to asi za 2,5 hodiny, pak jsem měsíc nemohla chodit a byla jsem jako hrozně happy, že jsem to prostě dala. A půl roku na to jsem potom běžela další 2 půlmaratony a ten jeden už jsem byla vlastně čerstvě veganka. A teď jsem si všimla, že vlastně je pravda něco na tom, co se jako píše na internetu, že jak přestanete jíst maso a začnete jíst tu rostlinnou stravu, že vám tělo kdyby prostě jako regeneruje a všechno je takový lehčí a to tělo prostě jako k tomu pohybu nemusíte tolik jako přemlouvat, že to prostě jde samo, že to funguje. A tak jsem si právě vymyslela takový svůj projekt, jakože začnu trénovat na maraton, že se konečně ten svůj maraton jako zaběhnu a chtěla jsem do roka právě od přechodu na veganství. A proto jsem založila i stránky vegansport.cz a no, prostě když začnete jíst jako rostlinnou stravu a zjistíte, jak je to super, tak máte nejenom potřebu to jako šířit prostě dál, že si říkáte, co já sama jako úplně zmůžu. A tak prostě moje forma jako propagace veganství byla přes ten sport, jako ukázat lidem, že to prostě jde, že vegani prostě nejsou takový ty jako vyhublí kostřičky, co prostě stejně nepostaví na nohy, jak jsem to slyšela. Ale že prostě můžete podávat jako plnohodnotné výkony, takže to byla ta moje cesta propagace jít prostě přes ten sport. Takže jsem založila stránky, asi 2 dny na to jsem zjistila, že jsem těhotná. Takže to prostě padlo. Ale ty stránky normálně fungujou, psala jsem tam právě o výživě v těhotenství a myslím, že to bylo super, že těch článků na tom internetu moc není a že vím, že se mi třeba hodně lidi jako ozývají, že z těch článků čerpají a že prostě vidějí, že to jde, takže jsem to papala takhle. No a pak jsem porodila, no, pak jsem si říkala, že jsem se plánovala, jak jako porodím a hnedka druhý den budu běhat a že jako ten maraton prostě dám. A nakonec to byl teda císařský řez, takže jsem se jako rozloučila s nějakým běháním na 3 měsíce, ale ono to šlo už za měsíc, takže přesně jako 4 měsíce po porodu jsem šla poprvé vyběhnout asi na 10 minut, bylo to super.
No a pak od té doby jsem asi třikrát týdně běhala vždycky jako po pár minutách, postupně jsem navyšovala a 4,5 měsíce po porodu jsem běžela 10 kilometrů v Praze tady. Se za hodinu 4 minuty, což jako kdo běhá, tak ví, že to není nic moc, jo. Ale já jsem byla jako 13 kilo nahoře, jsem pořád měla a jsem jako těžko pádná, teď prostě jako 3 měsíce nespíte v kuse, protože prostě kojíte, že jo. A ty, jako ty podmínky byly tak stížené, že jsem za ten čas jako nakonec byla docela ráda, no. No a teď jsem běžela, pak jsem měla v plánu vlastně 3 měsíce na to běžet půlmaraton, ale to jsem se právě jako rozhodla, že ten půlmaraton odložím, že radši budu hubnout, že fakt těch 13 kg jako nebylo ani úplně zdravý na kloubě, si myslím. Takže jsem se pustila do hubnutí a to se povedlo, Nikče vlastně, Nikče oslavila narozeniny v dubnu a to už jsem byla na svojí váze, takže to bylo super. No a půlmaraton jsem běžela po jejich, týden po jejich narozeninách a 11 minut osobní rekord. Takže jako veganská strava je fajn a fakt to jako funguje na ten sport určitě. No a já se samozřejmě zeptám jako nejenom pro sebe, ale i pro ty ostatní maminky na těch, na tu původní váhu. Jak jste jako teda udělala, prosím tě? No já jsem si myslela, že to bude samo, když kojím, takže jsem jako stravu jsem neřešila, běhala jsem, říkám, to musí být, jako do 6 nedělí budu na svým. Vlastně po porodnici jsem měla 12 kg nahoře. A ono se nic nedělo. A když jsem běžela vlastně ten závod v té Praze, tak jsem prostě byla furt na tom samém. A to jsem se naštvala, říkám, že to není možný. A zase to nebylo, jako asi v tu chvíli by člověk měl jako pocit prostě propadnout tomu, že to tak prostě je a že prostě to tělo to tak jako chce, že to je kvůli tomu kojení, že to jsou ty zásoby a že s tím nepůjde nic dělat a když jo, tak by to bylo nezdravý. A je to tak jako, to člověka napadají prostě tyhle myšlenky. A u mě to prostě bylo tak, že naštěstí teda, jak mám ten kurz výživový, tak jsem si prostě sedla, udělala jsem si revizi jídelníčku, zapsala jsem si všechno, co jím, měla jsem pocit, že jím jako dobře. A najednou jsem zjistila, že se hrozně jako předspávám semínkama a ono v tom je hodně tuku, jako. Takže prostě jsem měla strašně moc tuku, jsem přijímala právě z těch semínek a ořechů. Naopak bílkoviny jsem měla tak jako, kdyby žila normální život, tak v pohodě, ale ne když kojím a ještě když jako sportuju a chci hubnout. Takže jsem jenom udělala fakt kosmetickou změnu, že jsem prostě navýšila hodně jako bílkoviny, začala jsem používat proteiny celkem pravidelně a ubrala jsem na semínkách, asi ze 7-6 lžic denně jsem to dala tak jako na 2 a najednou váha šla dolů a to pár měsíců jsem byla na svým. No. Takže ono to fakt je kolikrát jako o tom se prostě zamyslet nad tím, jak jíte, jestli by nešlo něco udělat prostě jinak a hlavně se podívat na ty bílkoviny asi a tuky. No. No, prostě z ničeho to nepřehánět, no. A myslím si právě, že není úplně jako řešení to udělat tak, že prostě snížíte jenom objem stravy, protože vy, když snížíte objem stravy, tak vy v tom stejně jakoby nezměníte prostě ten poměr těch makroživin. A v tom to celý jakoby je, no, že chce změnit tu skladbu a ne množství jídla. Stačí, nebo ještě něco? Jestli se někdo nechcete zeptat na něco? Tak my tady máme u vchodu Katčinu knížku, jestli jste, někdo ji možná znáte a někdo ji možná neznáte. Vlastně je to jakože kuchařka, ale pro mě je to veganská kuchařka tak, jak má být, protože když někdo mluví o veganství, o veganském jídle a zapomene tam jako zmínit zvířata, tak mi to přijde hodně divný. A tohle je opravdu kuchařka, kde prostě jako se mluví o tom, proč veganství, jo? O těch etických důvodech. Takže to se mi na tom strašně líbí. A zároveň tam taky jsou takový ty výživový typy. Takže samotná kuchařka veganská by mě přišla fakt jako zbytečná. Ale tohle je kuchařka, kde se i dozvíte něco o těch důvodech a taky o tom, jak zacházet s jídlem jako takovým. Takže já můžu jedině doporučit. Já jsem ji od Katky dostala s věnováním a hnedka jsem jako předala mojí mamince a už jsem ji nikdy neviděla. Protože mi došlo, že to je přesně jako vlastně to, co chci. To, co chci, aby třeba viděl nějaký můj příbuzný. Jo? Takže my bychom si určitě poslechli, jak se veganská maminka a sportovkyně ještě jak do toho vkloubila tady tvorbu knihy. Jak vůbec přišel ten nápad a jak to dopadlo a jak třeba je to dneska ta knížka přijímaná nebo jak se prodává, jaký máš na to ohlasy.
Já jsem hrozně ráda, že to říkáš, že ti přijde, že to je jako dobrý pro ty příbuzný a pro ty rodiče a tak, protože i jako by to byl hlavní smysl té knížky, na pomoc to lidem, co s tím začíná. Neumí třeba správně jako ty suroviny používat, neví, kde sehnat, a neví prostě, nebo jsou si nejistý třeba tou výživou a tak. A jinak právě pro ty rodiče a pro ty příbuzní, kteří mají ten strach a nevědí, co jako uvařit, když přijedete na návštěvu a tak. Takže přesně asi toto je ta naše cílová skupina, na kterou jsme cílili. A ten nápad, s tím nápadem přišla moje teta, zároveň grafička té knížky. Tím mi patří velký dík, protože odvedla úplně super práci. A zároveň teda je to duchovní matka té knížky. A Zuzka vlastně přišla s tím, že by, ona jako není veganka, ale hrozně tomu jako fandí a hrozně podporuje, vždycky zkouší jako veganský jídla a tak. A přišla s ním, že by bylo fajn udělat prostě pár kousků takhle jako pro kamarády a dát jim to k Vánocům, že by to bylo jako hezký, tak jsem to řekla Verče spolu autorce. A rozhodli jsme se, že jo, že teda jako napíšeme pár receptů, dáme tam nějaký, prostě trošku nějakého textu a že udělám pár brožurek a dáme to prostě kamarádům. Začali jsme na tom pracovat a to bylo někdy v červnu. Začali jsme na tom pracovat a najednou se nám ta práce na tom jako začala líbit a začala se nám líbit, jak to Zuzka zpracovává graficky a najednou nám přišlo jako hrozně líto, aby to zůstalo nějaký uzavřený mezi kamarádama. A tak nás napadlo toho prostě udělat hodně, přidat nějaký důležitý kapitoly a dát tomu formu tak, aby to prostě byla knížka, na kterou jako si myslíme, že jako jo, tohle to by se někdo prostě mohl koupit. A tak pak jenom prostě jsme se museli jako nebát a věřit tomu, že se prostě bude prodávat. No. A to se nám podařilo, to bylo super. Už máme pár kousků, ještě máme na prodej, ale už dochází. Tak. Měli jsme náklad 1400 kousků a asi stovka nám zbyla. Takže jsme to hezky, jako, myslím si, že jsme to fakt odhadli pěkně. Těch 100 teďka postupně, jak třeba jednou měsíčně, asi někdo objedná, nebo jednou za týden přijde nějaká třeba objednávka. No. Takže dobrý. Takže vlastně tady máte jako jednu z posledních možností. Tak. Poslední takový velký téma, který bych chtěla neopomenout, protože jsem si všimla, že na facebookových diskuzích se fakt objevuje týdně a u Katky by se mohl najít nějaký jako jeden z možných návodů. Je to, čemu já říkám smíšené manželství. To znamená, že opravdu prostě jste se svým partnerem v různých fázích pojímání veganství. To se vám může kdykoliv v životě prostě stát. A spoustě, a speciálně žen teda, se to stává a chcou s tím poradit, co s tím, jak to domluvit, jak se doma domluvit, jak to pojmout, co na to bude říkat ta širší rodina a jak to s tím partnerem zařídit a jak se domluvit na výchově dítěte, když prostě máme na věci trošku jiný náhled. A takže my bychom si určitě rádi poslechli, jak jste to skloubili u vás doma. No, ale to je tak, když se jako s mužem potkáte jako oba jako hrozný milovníci gulášů a řízku a najednou prostě jeden z vás jako přijde s tím, že prostě se nebude jíst maso, že jo. Tak my jsme se potkali jako právě ty milovníci řízku a tak a žili jsme spolu 6 let a já jsem pak jednoho dne teda oznámila, že budu vegetariánka. A můj muž je hrozný kliděs a flegmatik, takže to přijal jako úplně v pohodě. Já jsem mu ještě ujistila, že mu to maso jako tak budu dělat, že se to vůbec nedotkne. A už první večer jsem mu teda oznámila, že ho dělat nebudu, protože jsem se prostě podívala na tu šunku a říkám, to nemůžu. Takže tam už jako nevidíte tam tu šunku, vidíte tam prostě třeba jako psa nebo prostě zvíře, že? Tak jsem mu teda oznámila, že se omlouvám, ale že to jako nepůjde, ale ať se to maso klidně kupuje, ať se to dělá sám, ale že ho prostě dělat nebudu. Pak jsem, jak jsem mluvila o tom, že jsem koukala na ty dokumenty, tak on jich viděl pár se mnou a po té době se teda maso u nás neobjevilo, takže on jako velmi rychle zareagoval podobně jako já. A pak jsem teda přišla s tím, že budu jako veganka za týden, že jo. Tak, ale zase musím říct, že jsem neměla úplně takový ten odpor, jako že bych mu nemohla nastrouhat nebo koupit sýr, jo. To zase jako jsem toho byla schopná, takže takhle jsme prostě fungovali. A muž jedl prostě vegansky se mnou doma, v práci ještě teda jedl maso na oběd v restauraci, když nebylo na výběr, takže takhle jako by tam přetrvávalo i to masojedství. Ale doma čistě vlastně jsme jedli vegansky a někdy si koupil prostě sýr na večeři, dal si to s chlebem, nebo co jsem udělala, tak si posypal sýrem. A takhle jsme úplně v pohodě jako fungovali. A
teď už vlastně ani ty sýry jako poslední měsíce nenecházím doma, takže vlastně máme čistě jako veganskou domácnost. A s tím, že mimo doma zase teda jako vegetarián, no, ale maso už nejí, takže dobrý. Takže jsme to takhle zvládli. A pak vlastně, jak jsem otěhotněla, tak jsem přišla tak jako se svým mužem, tak teda bude jíst to naše dítě, že jo? Protože jsem, víš, jak jsem byla na tom, vlastně v té facebookové skupině, tak mi bylo prostě jasný, že veganské děti prostě prospívají, měla jsem to načtení, prostě všechny knížky vám říkají, že když se tu stravu jako pohlídáte, takže prostě není žádný problém, takže pro mě prostě cesta byla ta, že prostě naše dítě bude jako vegan. Aspoň do té doby, než sám jako se bude moct rozhodnout, jak teda chce žít. To je ta možnost volby, jak se vždycky zmiňuje. Tak podle mě vlastně volba je to, že svobodně se může rozhodnout člověk, ten, který ví, co která volba znamená. To znamená, že on tomu potřebuje vědět, co to maso je, jak ty zvířata trpí a potřebuje k tomu vědět, že to maso nepotřebuje. To si myslím, že ty naše děti nebo ty děti vlastně běžně tyhle ty dvě věci nevědí a proto tam úplně nevidím jako tu možnost volby u nich. A takže prostě můj plán byl takový, že dítě bude jíst vegansky, až prostě pochopí tyhle dvě věci, tak prostě nebudeme ničemu bránit a prostě se rozhodne sám, jak bude chtít nebo sama. Takže jsem přišla za mužem s tím, že teda chci, nebo jak to vidí on. A hrozně se mě ulevilo, protože můj muž řekl, že prostě ví, že o té výživě vím hodně, že ví, že bych nikdy jako dítěti vědomě neublížila. A že to prostě celý nechává na mě a že se o to nebude starat a že když někdo bude prostě prudit, takže se mě zastane. Takže to bylo pro jako asi nejlepší reakce, co mohla být. No. Takže to je zařízený a teďka bychom třeba naťukli to širší příbuzenstvo, což bývá další jako z těch velkých problémů, že třeba doma se nějak domluví, ale pak se ještě musí jezdit k těm babičkám a tetičkám a oni se bojí a neví, co mají vařit. A jak máte tohleto zvládnutý? Oni to mají všechno krásně zvládnutý, proto se jako ptám. No, já jsem si ještě do včerejška myslela, že to nikdo neřeší a že nás všichni nechávají žít. A včera zrovna mi segra říkala, že tak jako 10krát mě odpovídá na dotazy, co dávám jich čeký důl. Takže mě se prostě nikdo nezeptá, ale všichni prej to jako řeší. A že se mi nikdo jako nezeptá, tak já nemám žádný problémy, takže to všichni přijímají tak, jak to je. Nám to jídlo prostě dělají veganský, zatím Nikča jakoby na příkrmech, takže to nechávají úplně na nás a možná potom budou nějaký třenice, až jako ona bude jezdit a teď budou chtít dělat ty bábovky asi jako s tím mlíkem, s vejcema a že ten řízek, abych jako neochodila, to nejlepší, co může být. Tak možná, že ty problémy nastanou, ale jsem zvyklá jako řešit problémy, až když přijdou, takže zatím jako pohoda, no, po všech směrech, pediatrička taky dobrý. No, občas přijde nějaká otázka, co teda bude jíst a já odpovím, no, bude jíst tak jako co jí dáme, jako vegansky a nikdo to dál už potom nepitvá, no, tak takhle to máme, tak je ideální stát vlastně. No, tak ve skutečnosti jsme vyčerpali, co jsem si jako naplánovala, takže za chvilku přijde čas na vaše dotazy, jestli vás něco napadlo v průběhu Katčina povídání. A teď ještě se musím zeptat, jestli Katku jako ještě něco nenapadlo, co bych chtěla dodat. Neměla jsi tam něco nachystaného, co jsi třeba jako nestihla říct. Takže to je skoro všecko. A teď je čas na diskuzi, jestli máte dotazy. Pan kameraman se ptá. Já vás zdravím. Chtěl bych se jenom zeptat, připomenout si, vy jste tady nemohla otěhotnět dlouho a tím, jak jste přešla na veganskou stravu, potažmo vegetariánskou, tak bez problémů. Je to tak? Veganskou. To už uleženě veganskou. Jasně. My jsme se vlastně jako rozhodli, že to úplně takhle jako takhle nebudeme prezentovat, ale je to jako tak. Já jsem se na to zeptal. já to pokrát. Já nechci tvrdit, že to bylo to jako čistě veganskou stranu. Jasně. Ne, ale to jako, jako ano, takhle to časově vypadá, že? Přesně. Já také neříkám. Když se tím možná jako nebáticky prezentuju spíš tak, že kdyby to bylo naopak, jako kdybych třikrát potratila jako veganka a potom bych najednou otěhotněla jako masožravkyně a prostě bych jako to donosila, tak by to bylo potom hrozně jako možná i v médiama jako prezentovaný, že
jako veganka začala jíst maso a porodila dítě. Jako na masné, jo? Jo, a že nechci úplně jako sklouzávat tomu samému, no. Prostě jsem byla veganka a pak jsem otěhotněla, tak to prostě bylo, no. Ale čím to bylo, to jako nikdo neví, že jo. Jasně. Já jsem taky jako spoustu věcí prostě změnila, že ono to jako nemusí být tím, že se člověk stane vegan, ale zase, že když se stanete jako veganem, tak najednou vypouštíte většinu těch průmyslově zpracovaných potravin. Takže já myslím, že to je i tím, že se mě netýkají jenom ty tatranky, že a tady ty prostě, no, ty konzervované potraviny a vlastně všechno se dělá z čerstvých surovin většinou. Hlavně na malých městech, kde nejsou ty polotovary k sehnání, takže i to si myslím, že hrálo velkou roli, no, že se to tělo očistí. Já totiž vždycky jako tvrdím, že ono se dá jíst zdravě i s masem, jo, když je to jako umírněný, že bych jako neříkala, že jíš maso, jíš nezdravě, jsi vegan, jíš zdravě, tak to prostě není, ale co jsem jako se nestala veganko, tak jsem zdravě nejedla, protože jsem nikdy o tom jako nepřemýšlela o výživě. Ono tohle téma těch potratů v tom prvním trimestru není tak diskutovaný, ale opravdu je strašně častý. To jako potkává obrovské množství žen. Já jsem třeba osobně se tomu taky nevyhla ve stejném počtu teda potratů jako Katka. A musím říct, že tam je ještě jako z mýho pohledu opravdu jedna věc jsou ty fyzické věci, které změníte, ale já třeba, když poslouchám Katku, tak mě napadá, že se taky určitě zbavila velkého množství strachu. Že jo? Ve chvíli, kdy se rozhodla pro to veganství, to je takový krok, jako kdy přijmete za sebe zodpovědnost, přestanete se ve spoustě věcí bát, jdete do něčeho neznámého. A tohle je třeba pro mě na úrovni těch psychických příčin, které v tom 100% taky hrajou roli. Je třeba vzor, který bych řekla já, že mohl přispět k tomu, že pak otěhotněla. Jo, jako to rozhodnutí, že teda se přestane bát a půjde do něčeho úplně nového a dobře to dopadne. To mě úplně jako třeba koresponduje s tím, co bych psychologicky doporučila, že nám jako, když se to má podařit. Ještě se chcete zeptat na něco? Spíš možná s tím příbuzným, že já mám skoro tříletou holčičku, která doma taky jenom veganský. A co se týká babiček, tak to je jako že ji vyzvedává mama tam prostě takové, že krájáš po ní mlíka s brčkem a neudělám si nic, když jsem jim řekla, že si to nepřeju, tak prostě já bohužel jako nebyla jsem vyslyšená a vlastně, abych tomu zabránila, tak by to znamenalo, že to pak nemohla vyjídat příbuzenstvo, to zase nechce. No, myslím, že já teda tady s tím strašně bojuju a můj manžel byl vegetarián, tak doma taky veganský, už máme hodně pro mě. Tak už i ten se jako pokoušel se do toho vložit, no mě mělo to podporu, ale bohužel, no, nás se to nepovedlo. Já to řeším furt a je to strašně smutný téma, jo, a je to, co řeknu, vám nijak nepomůže, protože vy už v té situaci jste tak jako celkem zaběhle, ale je to tak častý problém, jako je problém, kdy se prostě najednou neshodnou partneři, což jsou velké tragédie, jako na ať už na jakýkoliv formě výchovy dítěte, jako různý jiný výchovní témata, anebo právě to, jak budou přistupovat ke stravě, tak stejně jako velký problémy dělá to, tohleto nepřijetí příbuzenstva té stravy, kterou vy jste zvolila pro své dítě. A já tady prostě vidím jednoznačně, pro mě tohle jde daleko za tolerování jídla. To je respekt k vám jako k matce, že vy jste dospělá žena, která má dítě, jo. Pro mě osobně by to byl jako veliký problém. Já bych fakt asi jako nejezdila, dokud by prostě toto nebyli schopni ti příbuzní přijmout. Jo, pro mě tohle jde dál za to, že jako tak mlíko, nemlíko. Oni prostě nerespektují mě jako rodiče. To bych měla velký problém jako tam jezdit. Takže potom prostě se to řeší tak, že jezdíte s dítětem, vozíte si vlastní jídlo. Samozřejmě, že se snažíte být hodná. To znamená, že občas třeba oni někdy ti připozní, jako by chtěli něco tím dětem koupit a teď jako neví co a chtěli by vám uvařit a neví co, tak ono jako je hezký jim třeba říct, co můžou. Klidně jim dát seznam, klidně jim ukázat tyčinky, co vy kupujete, nebo jim jako je dát, ať mu je dají, jo, jako sami. Jo, jako jim v tomto pomoct trošičku, na druhou stranu, nedělat zase jako jenom ten šprajc, ale na druhou stranu
Já bych šla i touhletou jako cestou. Samozřejmě, že já jsem teďka tak třeba v situaci, kdy potřebuju hlídání nutně, jo, a to se vám někdy může stát, ale říkám, tohle mě prostě přijde jako opravdu věc, která je potřeba řešit celkem radikálně. Takže já bych prostě nejezdila, nebo nenechávala dítě samotné u babičky, která by dělala něco za mými zády, nebo něco, co si nepřeju. A ta podpora toho partnera je tady strašně potřeba. Jo, to ve chvíli, kdy se ještě postaví jako manžel proti vám se svojí matkou, tak to už úplně odejít. Takže v první řadě si to vyřešit doma. Vy musíte být zajedno s tím manželem. Jo? Tam se musí udělat ta porada, vyjasnit si věci, jak vy je máte, jak se za nima budete stát. A pak můžete jít do toho širšího světa a fungovat tam jako jednotka, která je nějak domluvená. No? Ale fakt jako doporučuju tady důrazně trvat na svém, aby jako pochopili, jak moc je to pro vás důležitý. Že to jako je zásadní věc, to není jenom jídlo. To je bylo dlouhý. Nemáte dotaz na Katku ještě? Zatím ještě si můžu, co se týká toho holčičky a školky. Což je taky další věc, vlastně stravování ze školka. Mám si to nechat na školky. Máš nějaký plán se školkou, nebo to budeš řešit až ve třech letech? Máme lesní školku u nás, takže asi to budeme řešit tak, no. Tam vlastně problém není. Spíš myslím, že škola bude asi horší, ale jak říkám, já neřeším problémy, dokud nenastanou. Bude to ještě 7 let, já myslím, že za těch 7 let se může stát ještě hodně věcí. Ona paradoxně, škola nebývá horší, protože ve škole nemusíte odebírat tu stravu povinně. To dítě si tam opravdu může vzít velkou svačinu a pak jako si dát ten vařený večer, jako večeři doma. Opravdu, ale to já říkám jako úplně na každý přednášce, takže to už asi na 4 videích, tak já to můžu zopakovat, to co vždycky říkám. Se školkama je opravdu ten problém, že ze zákona vy jste povinni odebírat školkovou stravu. Všechny děti jsou ze zákona povinni odebírat školkovou stravu. A fakt tam není, v současné době je tam ta chyba, že ono není myšleno, pamatováno zatím ani na ty děti, které třeba mají výjimky zdravotní. Ve skutečnosti ty děti s intolerancí laktózy nebo lepku, to je jen taková běžná praxe, že oni si můžou nosit vlastní jídlo. Ale jako není to prostě oficiálně povolený, ale funguje to tak. A teďka jako kdyby nastává ta doba, kdy my potřebujeme vychovat nějakou praxi, že vlastně i třeba veganské děti si potřebují nutně nosit svou vlastní stravu. Oni se s tím zatím ty školky nesetkali. To je problém, že my jsme jako taková první vlna teďka i těch rodičů. Takže je to jenom o té komunikaci s vedením školky. Většinou si sednete s vedením školky a s vedením jídelny. To jsou takové dvě dámy, které o tom jako rozhodují. A pokud je s nima řeč, tak jsou případy, kdy se maminky moc pěkně domluvily na nošení vlastní stravy. Je i pár případů, kdy s nima prostě řeč nebyla. Ale čím dál tím víc se mi ozývají maminky, které se strašně bojí a pak mi říkají, jak to hezky včera zvládli. Jo, takže tam jde o to, že ta školka musí pochopit, že to není nějaký váš rozmar, že vaše dítě, protože to by najednou chtěli všechny ty rodiče, ona se jim nelíbí, ta školková strava. Takže oni by chtěli trochu jiný pomazánky a trochu méně cukru a jo, a teďka by si tak jako ty děti vymýšleli, takže oni chcou, aby si ty děti nevymýšleli, protože to by se z toho zbláznili. Takže vy musíte vysvětlit té školce, že vaše dítě si nevymýšlí. Že vy vychováváte vaše dítě jako etického vegana a je pro vás absolutně nemyslitelný, že by nemohl najednou ve 3,5 letech se podle své životní filozofie stravovat. S tímhletím jsem třeba nastoupila opravdu do školky já. Já jsem nediskutovala vůbec o nějakých možnostech dávání masa na stranu. Jsem řekla, že vychovávám své dítě opravdu jako etického vegana a je to pro nás jako opravdu důležité. Že pokud mi tu stravu nedovolí nosit, tak já teda vůbec nevím, co budu dělat, ale asi teda s ním budu doma až do základky. Nebo... A teď jsem si tam tak jako sedla. A oni byli fakt najednou strašně vstřícní. A spíš se snažili, bylo vidět, že se s tím nesetkali a snažili se něco vymyslet, protože jim taky chodí kontroly. Jo, chodí jim kontroly z hygieny, oni na všecko musí mít papír. Jo, to znamená, že oni musí vymyslet po té technické stránce, té administrativy, jak by se kryli. A když to všechno vymyslí,
tak to, co vegani vlastně dneska usilujou, není, aby nám vařili, to si opravdu nevymýšlíme zase takhle moc, ale aby nám aspoň dovolili si nosit vlastní jídlo. A takhle to většinou jde dovolit, jako domluvit, pokud fakt tam nepotkáte někoho hodně hloupýho. Takže tak to třeba dělám já a pár dalších rodičů, co znám. Jinak pokud byste třeba chtěli poradit se stravou nebo tak, tak se mě ozvěte na e-mail, ho potom hodím asi do té skupiny, nebo do té skupiny událost, do té události, a klidně se mě ozvěte, poradím ráda zdarma. Tak jo, takže jestli už se nechcete na nic zeptat, tak vám děkuji, že jste dorazili, takové hezké počasí. A kdybyste něco potřebovali, nebo se na něco vzpomněli, tak mě klidně napište na mail. Tak vám děkuji. Tak, děkujeme Katce a poděkujeme Vektegu za občerstvení. Janíčka, ukaž se, stoupni si. Děkujeme moc. Tak jo, mějte se pěkně a dobrou cestu domů.